Takže dobrý den, dámy a pánové. Tak stručně ta historie. Parník Lana 1 byl tedy postaven v roce 1890 loděnicí rakouské severozápadní paroplavební společnosti v Drážďanech. Asi z těch technických údajů by bylo dobré říct, že po dodání ten parník měřil nějakých 22 metrů, že ho tedy poháněla dvě boční kolesa s naklápěcími dřevěnými lopatami, že ho poháněl dvouválcový parní stroj o výkonu nějakých 50 koní, páru, že dodával jednoplamencový parní kotel skotského typu o přetlaku nějakých 7 barů, pára tedy mokrá, bez přehřátí. A takto byl ten parník tedy dodán firmě Lana, začal sloužit u firmy pod původním názvem Wasserbau a už během těch prvních 10 let provozu u firmy přišly první pro něj celkem zásadní změny. Jednak byl parník prodloužen na těch současných nějakých 25 metrů, dostal tady se možná posuneme, dostal některé nové tvary nástaveb, takže získal tady ty elegantní splývavé tvary kolnic například a vlastně v souvislosti s novým systémem značení parníků byl přeznačen na ten název Lana 1, tak jak jsme zvyklí ho označovat vlastně do dnešní doby. Asi by se na tomto místě slušilo říci, že se zřejmě jednalo o zdařilý technický počin. Ten parník vlastně bez nějakých dalších větších zásahů přežil obě světové války, znárodnění a vlastně až teprve po roce 50 vlastně noví správci parníku provedli na něm nějakou další úpravu, v rámci které třeba například dostal nový kotel, ale už někdy v roce 60 byl z provozu vyřazen zřejmě pro takovou nějakou morální zastaralost, by se řeklo. No, v tom roce 60 tedy ten parník byl odstaven, začal sloužit ve Smíchovském přístavu jenom jako nějaké plovoucí skladiště a vlastně tak započalo, bohužel do dnešní doby neukončené období nějakého jeho trvalého chátrání. Ve Smíchovském přístavu se ten parník pak i potopil, našly se nějaké hordy samozvaných šrotařů, které začaly díly vyčuhující nad hladinu odřezávat postupně do šrotu a všechno směřovalo k nějakému definitivnímu zániku toho parníku. Naštěstí se tedy přičiněním jednotlivce, jmenovitě pana kolegy Miroslava Zoubka, podařilo parník v roce 74 z vody vyzvednout, převést do prostoru Libně, respektive Holešovic a ten parník. Tedy takto zachránit. Tady vlastně ještě tuhle fotku, která je zhruba 40 let stará, tak jsem sem zařadil, protože to je jednak poslední moment asi, kdy ten parník sám pluje na hladině a je na něm krásně vidět, v jakém stavu už před těmi 40 lety byl, takže rozhodně za tu dobu se to nezlepšilo. Teď bych přeskočil až do roku 2004, kdy vlastně bylo založeno naše sdružení a přičiněním tohoto sdružení byl parník v roce 2006 prohlášen za kulturní památku České republiky. My jsme potom v roce 2008 museli parník přepravit z Holešovického přístavu do nové destinace. V rámci tohoto transportu byl tedy parník jednak rozdělen na dvě stejné poloviny, protože ten schátralý trup už by zřejmě transport v celku ani nezvládl. Všechny hmotné díly z trupu byly vyjmuty a uschovány v depozitáři. Dnes se tedy takto trup nachází v loděnici Vltava v Nových Ouholicích. Tímto bych chtěl na dálku poděkovat pánům majitelům, panu inženýru Petru Koženému. Bohužel už teda díky posílám na onen svět a dnes tedy panu Bláhovi za jejich podporu a porozumění. Ty vyndané díly, ty hmotné díly, jako je pární stroj, kotel a tak dále, ty se nacházejí pod střechou v našem depozitáři na Litoměřicku.
Tím bych asi uzavřel tu stručnou historii. Teď si teda dovolím něco málo o tom současném stavu. Já už jsem říkal, že teda existuje párník dnes rozdělen do dvou skupin. Jednak teda v loděnici Vltava je ten lodní trup, který je bohužel jakoby velmi schátralém stavu. Naproti tomu je tady ten pohon a další vybavení v depozitáři, které naopak jsou ve stavu až, jako řekl bych, překvapivě dobrém. Když se na to podíváme trošku zblízka, tak tady pár takových rychlých fotografií, které dokumentují ten současný stav. Tady pohled vlastně nad novou sekci kotelny. Vidíte, že prostě měly by tam být patrné takové pole nových příček, některé z nich už úplně odrezly, vůbec tam nejsou. Podélný nosník prorezlý také skrz. Je to velmi dobře taková charakteristická fotka celého stavu té lodní kostry, i když třeba v některých částech lodi to vypadá opticky trochu lépe, když si vemete minci nebo šroubovák, za chvíli se mnoha nosníky taktéž proškrábete skrz. Bohužel i ty horní partie té lodi zase opticky jsou lepší, tady zrovna jeden z podpalubních nosníků, ale ta spára vlastně mezi těmi plechy jasně ukazuje na velké zase podreznutí těch nýtových spojů a tak dále. O obšívce lodního trupu se vůbec nemusíme bavit, ta je vlastně ze 100% špatná a jaksi pro nějaké další využití památky nepoužitelná. Takže celý ten trup je tedy z hlediska využití památky dost velkým limitem. Poslední, co bych k tomu trupu chtěl říci, tady u té fotografie, což je pohled na palubu, tak zase na bocích by správně měly být vidět ty kolesnice, které už od 60. let neexistují, ale na druhou stranu všechny ty středové nástavby trupové jsou v podstatě v docela slušném stavu a pro jakýkoliv záměr na obnovu toho parníku jsou asi docela dobře použitelné. K tomu parnímu stroji, jak jsem říkal, ten je v mnohem lepším stavu, nebo vůbec to některé strojní vybavení. Dají se tam i dnes jako najít součástky, jejichž funkční plochy jsou kovově lesklé, bez známky koroze a provozního opotřebení. A z praxe mohu říct, že už jsme zachraňovali a dávali dohromady i mnohem jako horší stroje v horším stavu. Takže vlastně naopak ten parní stroj nepředstavuje z hlediska nějakého využití památky žádné riziko nebo žádné omezení. Tady to je ještě záběr na parní kotel, který vlastně pochází z těch 50. let, z té poslední větší opravy. A ten kotel je nejvíc utrpěl zvenku kvůli zatékání dešťové vody pod izolaci, ale vlastně zevnitř je to úplně nové zařízení bez známek nějakého opotřebení a zase je prostě plně použitelný pro jakékoliv využití. No a teď bych se s vámi tedy chtěl zamyslet nad tím, co s takovouto památkou se dá dělat. Je tady možnost se smířit s tím stávajícím stavem, ale to v podstatě znamená, že ten parník stejně tak, jako tady zmiňovaný brněnský železniční viadukt, prostě jednou zmizí tam, kde ho necháme, tak tam ho pohltí koroze a odteče nám do Vltavy. Takže určitě tohle se s tím udělat nedá, nebo bychom neměli toto dopustit. Než se dostanu k tomu a k těm možnostem, co teda pozitivně s tím parníkem dělat, ještě bych se tady chtěl jasně zmínit, udělat takovou úvahu o tom, k čemu vlastně ty památky takovéhoto typu máme. Je to poměrně důležité si toto ujasnit, abychom věděli, kam vlastně s tím parníkem potom dále chceme směřovat. Jestli tu památku zachraňujeme proto, aby třeba byla maximálně autentická, ale s tím, že ji ocení jenom těch několik málo odborníků, a nebo jestli ta památka spíše má cílit na nějaké širší společenské vrstvy a těm umožnit nějaké teda sdílení té historie. A jakožto částečně pedagog na technické škole musím říct, že vnímám, že by takováto památka mohla sehrát i takovou tu roli, přitáhnout k té technice třeba i nějaké mladé lidi nebo děti. A
Myslím si, že pro tu první skupinu těch odborníků by v podstatě kor v dnešní době při dnešním stavu techniky v podstatě stačilo tu památku asi zdigitalizovat a pak ji můžeme dát do šrotu, protože zase už díky stavu poškození na tom asi není moc co zkoumat. Takže já bych viděl to těžiště rozhodně v té druhé skupině a myslím si, že skutečně takováto památka, pokud z veřejných nebo aspoň částečně z veřejných peněz má být opravována, tak by měla plnit i tu funkci oslovovat ty širší společenské vrstvy. A tudíž tady jako výsledek tady té mé úvahy bych vypíchl, že kromě teda té autenticity ta památka po opravě musí mít i nějaký potenciál zaujmout, musí být prostě zajímavá. Takže když já teď tady se posunu a předložím první takovou tezi, že bychom mohli teda ten parník vystavit v tom nálezovém stavu, s tím, že bude maximálně autentický, tak já k tomu mám několik výhrad a jako asi tu největší bych řekl, že takto vystavovaný exponát si myslím, že jednak nikoho nezaujme, protože za ním není žádný silný příběh jako za Titanikem, jo, nebo tím nepovedeným švédským korábem, který je teda vystavován v nálezovém stavu. A za druhé, že je to trošku možná neúctivé k tomu parníku jako takovému. Zmínil jsem, že to asi byl docela dobrý technický počin, že to byl asi objektivně docela hezká věc a my bychom ho dneska měli vystavovat jako nějaký nekompletní, ošklivý vrak. Tak proto vlastně tady s tím tak úplně jako nesouhlasím. Pak je tady další možnost, říká se tomu úprava exponátu do vystavovatelného stavu, což je takový nějaký hybrid, kde zkrátka pomocí nějaké kašírky to trošku vylepšíme, aby to vypadalo lépe, ale vzhledem k tomu, v jakém ten parník je stavu, tak si myslím, že je to prostě také naprosto slepá a nevhodná cesta. Pak je tady poslední maximalistická varianta. A to sice opravit ten parník do provozního stavu. A já věřím, že teď spousta z vás to považuje naprosto v rozporu s tím, o čem jsem dosud hovořil, že teda pokud je to v tak špatném stavu, tak proč pro Boha vůbec se zmiňuji o nějakých takovýchto možnostech. Ale prosím, dejte tomu šanci, je to právě ta varianta, za kterou tady chci orodovat a prosit vás o nějakou vaši morální podporu. Ať budeme uvažovat po jakémkoliv využití té památky, jsou tady nějaké podmínky, které ten projekt musí splnit. A je velmi důležité si je jako uvědomovat i v případě, že byste se třeba chtěli s námi zapojit do úprav toho projektu a, nebo jeho realizace, tak je potřeba si uvědomit, že jedna, která tady musí být, i když to zní banálně, jako nějaká shoda všech zúčastněných, tak musím říct, že kor v českých podmínkách není vždy úplně jednoduché tu schodu nalézt a nám to také trvalo roky. A jsem tedy moc rád, že konečně jsme teda před, já nevím, 2 lety se dohodli na tom, co vlastně chceme my sami. Je to památka, takže je potřeba, aby takový projekt získal souhlas památkářů. Tak jsem rád, že už máme 2 nějaké posudky, oba kladné, takže to, co já tady budu prezentovat, tak toto také splňuje. A pokud bychom šli do nějaké té maximalistické varianty a chtěli, aby ten parník znovu byl provozní, tak se nedá opomenout to, že zároveň to musí splnit nějaké předpisy a musí s tím souhlasit příslušné úřady. V českých podmínkách se jedná o firmu CS Lloyd, která vlastně tady má všechno takováto plavidla a rekonstrukce pod dozorem a nám se tedy podařilo dostatečně prokázat, že ten náš záměr je životaschopný a na základě předložených výpočtů a výkresů máme tedy od nich zase písemně nějaký souhlas, že to, co i já vám tady budu dneska prezentovat, není nějaká chiméra, ale že to je nějaká vize, která je teda podepřená matematikou. Takže co vlastně chceme, co tady prezentuju? My chceme ten parník opravit vše, co se teda opravit dá pro ten jeho provozní stav. To znamená samozřejmě ten pohon, nástavby, kormidelní systém a tak dále, všechno, co se prostě dochovalo, tak použít. A to všechno teda samozřejmě už nepůjde dát do toho původního schátralého trupu, ale chceme vytvořit trup zcela nový, který bude vycházet samozřejmě z toho původního.
No a výhoda toho našeho záměru si myslím je, že tato cesta neničí ten starý trup, který může zůstat v tom co nejautentičtějším stavu a lze ho teda nabídnout pro využití v nějaké statické expozici. Aby to neznělo tak jako, zase jako nějaká jenom chiméra, tak skutečně my o vystavení toho trupu jednáme, jsou tady nějaké aktivity, do kterých je zapojeno i Národní technické muzeum na nějakou národní lodní expozici, takže jsme v kontaktu a víme, že by třeba o takový exponát, na kterém by se dala dokumentovat nějaká konstrukční škola stavby ocelových lodí 19. století, že by o takový exponát byl zájem. Takže vlastně, když to shrnu, nic by nemuselo nutně přijít vniveč, všechno, co se dochovalo, by se dalo použít a výsledkem by k tomu byl ještě teda zprovozněný parník. Já si dovolím tady ukázat nějakou naší vizualizaci. Jak říkal inženýr Hendrich z CS Lloydu, že vlastně už jako tak trochu malujeme parní klana 1.2 v souladu s dnešní terminologií, tak je to asi pravda. Ale na druhou stranu teda ten parník tvarově vychází pořád z té lanovské jedničky nebo ten nový trup. A pravdou je, že zkrátka chceme asi z obhajitelných důvodů, aby ta loď byla certifikovaná jako osobní loď, aby teda mohla někoho skutečně na své palubě svést. To není až tak jako z nějakých komerčních důvodů toho typu, že bychom na tom chtěli zbohatnout, ale jednak chceme, aby zase ten projekt, říkám, financovaný aspoň částečně z veřejných zdrojů, teda měl i nějaký dopad a byl skutečně zajímavý pro ty širší vrstvy, jak jsem o tom hovořil. A jednak ta památka by měla aspoň na svoji údržbu a kotvení a revize by si měla vydělat. Tak to si myslím, že by mohl být takový kompromis, který by to mohl splnit. Ten nový trup nebude moct být úplně identický, bohužel. Tam jsme zase striktně vázaní nějakými předpisy a normami, které v současné době platí. Takže tou největší změnou, kterou my budeme muset udělat, je, že ten parník už po druhé v jeho životě prodloužíme, protože budeme muset do něj vložit ještě jednu, tedy vodotěsnou sekci, takže by byl o nějaké 4 metry delší, ale na charakteru toho trupu by to vlastně nemělo mít až takový jako estetický vliv. Takže co říci závěrem? Pokud někoho z vás aspoň trošku tohle téma zaujalo a chtěl by s námi o tom diskutovat a třeba mít i nějaké kritické negativní názory, budeme jenom rádi, i negativní názor nás může někam posunout, třeba lepším směrem, než zatím uvažujeme. A rozhodně bych vás všechny chtěl požádat, abyste informace o tomto projektu, o tomto záměru šířili dál, protože samozřejmě i tak může být větší naděje, že to padne někde na úrodnou půdu. Rozloučím se tedy touto fotografií parníku s takovým dovětkem, že parník za svůj život už byl asi minimálně čtyřikrát na říčním dně a že to chudák asi snáší čím dál tím hůř všechny ty šoky, co se kolem dějou. A chtěl bych vás krátka požádat, abyste nám případně pomohli z takového toho pomyslného dna, na kterým se teď nachází, tak ho zase začít zvedat vzhůru. Tak já vám děkuju za pozornost a doufám, že jsme se nepřipravili o oběd.